Když se řekne ráben, první, co mě napadne, je obrovská příležitost, velké dobrodružství, ale především, a to v první řadě, obrovská spousta lidí, se kterými jsem měl tu čest spolupracovat a mám dodnes, o kterých jsem se mohl spoustu věcí učit a který nám pomohli vytvořit to, kde dneska ráben je, tedy firmu, která se na trhu etablovala mezi lídry a já jsem na to opravdu patřičně hrdý. Začínal jsem před 16 lety ve firmě, jako všude jinde jsou začátky těžký. Začínal jsem na malém autě, na malém vozidle a postupně jsem se vypracoval až na kamion, který stojí za mnou. Tak začátky v rábenu nebyly úplně jednoduchý, ale díky podpoře kolegů jsme depo, který jsem dostal na starost, stabilizovali a vybudovali depo, který dneska je platným členem celé té naší skupiny. Na moje začátky v rábenu si vzpomínám, nastupoval jsem v roce 2001 jako dispečer, nastupoval jsem v malé české firmě, která se posléze změnila v ráben. Moje začátky v rábenu byly velice příjemné, velice rychle jsem zapadl do příjemného kolektivu lidí, v mém případě v Brně. Já jsem přišel do rábenu v roce 2012 na pozici šéfa mezinárodních přeprav a ta práce vlastně nebyla taková změna oproti tomu, co jsem dělal v předchozí firmě, ale velká změna bylo to, jak firma fungovala. Bylo to těžké, hodně informací, hodně nových lidí, veľa učenia, veľa trpezlivosti, ale zvládli jsme to. Začátky byly příjemné, i když jsem to neočekávala, protože to byla moje první práce. Vrátil jsem se po 3 letech znovu rozjet projekt, který jsem měl předtím na starosti a dostat ho na úroveň, která je, myslím si, že teď. Já jsem v rábenu 1 rok a myslím si, že stále jsem na začátku svojej éry. V podstatě, co na mě dýchlo jako první v rábenu, byla asi taková přátelská atmosféra. Líbí se mi určitě práce s lidma, líbí se mi, že je pořád něco novýho, furt se učím něco novýho. Na společnosti ráben se mně líbí zejména přátelský a přirozený přístup k lidem obecně a otevřená komunikace, což je pro mě důležitý. Vynikající kolektiv máme. Hlavně vztahy s vedoucím a s kolektivem, protože bez toho by to nefungovalo. Se v rábenu líbí hlavně kolektiv a tým, s kterým spolupracuji a který vedu. A toho si velmi cením a vážím. Práce v rábenu je různorodá, není to stereotyp, každý den něco jiného. Co se mi líbí na práci v rábenu? Ochota všech lidí. Kolektiv, dobrý kolektiv. Firmě rábenu přeju mnoho úspěchů a dalších hodně spolehlivých řidičů. Přeju, aby se rábenu dařilo tak, jako se daří doteď, aby jsme se rozvíjeli a budovali tu naší strukturu a posilovali na českým i slovenským trhu. Aby se rozrůstal tak, jako doposud. Do dalších 10 let bych rábenu popřál mnoho obchodních příležitostí, dalších minimálně 10 let na trhu a mnoho příjemných a schopných lidí. Do dalších 10 let přeju rábenu, aby se nezastavil, aby pokračoval dál tak, jak funguje dnes. Vem to nejlepší a veľa nových hál, nech postaví ještě. Přeji, ať se furt takhle rozrůstá a ať máme stejný barák v Brně. Co bych popřál rábenu? Do dalších 10 let v každém případě skvělý tým lidí, který bude nadále pomáhat firmě růst určitě spoustu skvělých zákazníků. Našim zákazníkům bych popřál, aby Ráben pro ně byl nadále firmou, která jim poskytuje skvělý servis. A našim zaměstnancům bych popřál, aby Ráben pro ně byl firmou, v které se budou cítit skvěle.